Geometrie strana 23, cvičení 3. Přečteme si zadání. Ke každému obrázku se stavte dva příklady na násobení a příklady vypočítejte. Tohle už si vzpomínám, jak to bylo. Vždycky jsme násobili řádky krát sloupečky. Takže řádky jsou 3 krát sloupce 2. 3 krát 2 rovná se 6 a zjistili jsme, kolik krychliček je v této stavbě. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak a ten druhý nás, příklad na násobení je, když si tu stavbu takhle pootočím. Čili nyní mám dva řádky krát tři sloupce. Počet krychliček se mně nezměnil. 2 krát 3 rovná se 6. Pamatujete? Takže tady. Jednou krát tři, jednou krát tři, rovná se tři. A nebo, když to udělám takhle, 3. krát jedna rovná se tři. No ale tady je to trošku na křivo. tak od čeho začneme? Tak to vememe z této strany. Tak tady vememe jako ty tři řádky, tři krát kolik? čtyři sloupce. 3 x 4 rovná se 12. Takže tato stavba se skládá z 12 krychlíček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ano. A teď to vememe obráceně. Přetočím to, otočím to. 4 x 3 rovná se 12. No a tady už to vidíte. 2 x kolik? 2 krát 4. Rovná se 8. Tato stavbička se skládá z 8 krychliček. Otočím příklad. 4 krát 2 rovná se 8. U násobení to takhle můžete prohazovat a výsledek součin se vám nezmění.